Cos lidi, tady jsme u dalšího videa z Minecraftu, kterou natočíme na novém serveru na Splivu. To je nový server, lidi. To sníje? Asi nic, tak nic. Tady, když se spawnujete, budou tady lítat takový ty divný potvory, ten creeper vám nezraní, protože občas to vybuchne, občas ne, to je jedno. Hej, opičák, má stejný skin. Tak nic. A tady pak, když vyrazíte do jedné brámy, no, tak se tady, vidíte, tam budete na nějaké mapě a nehnete se od místa, dokud vám to nadpočítává, vidíte to. A to je pizza, Spliv, pizza. Teď jsem dostal chuť na pizzu, ale... ojoj, krumpíky. Hej, co se to děje? Co se to děje? Oh my god, co se to děje? Na vteřinu. Ne na vteřinu. Co? Teď byl a teď jsem taky i neviditelný. Ale to má svůj hlas taky. Ale já nic nevidím, když to tady... Ne, teď jsem viditelný. Hej, stůj. A takhle prohrajete. Pak můžete klikněte několikrát na kompas a budete tady pozorovat. A pokud chcete zpátky, několikrát klikněte na to. Počkej, to byl noob? Byl to? Ne, nebylo. Tak nic, teď jdeme do lopaty. Vlastně to odpočítává, takže jsou tady normální hráči a je to, takže budu číst, kdo co čte, teda kdo co píše. Markus XX PvP Lilliputana Paul PV Build Team Form a plán. Někdo plánuje. Začalo se to. A budete tady nekonečně běhat a taky skakat. Aha, ten prohrál. Takže. Cípni. Já moc dobrý ve Splivu nejsem. A to je jedno, protože chci jen, abyste se pobavili. Tady jste se asi pobavili. Moc asi ne. A ta poslední mapa, která je těžká, má několik pater. A to je cake. To je dort. Jestli? Jo, ty creepery. Musím se jim vyhnout. Takže to je cake. Myslíte si, že je tak malý, že jo? Ale není malý. Až se načtou playery, tak vám to ukáže. Kde jsou? Jo, tady vidíte? Jo, už se nabírají. Zlatý Freddy. Divný. Tak nic. Za 10, 9, 8, 7, 6, 5. Někdo tam říká. A začínáme. Musíme, vidíte, když se propadnete, tak bude tam takový ty patra. Je to ten největší spliv na světě. Já teď nic nevidím, jo, teď jo. Spadni. Obetujem jednoho. Asi mě. A teď budu takhle. A tady, vidíte, tady bude ještě jedno patro, poslední patro. Ale já chci vyhrát. Teď, jo, propadl jsem ho. Teď tebe. Kde seš? Stůj. Jo, skákám. Je on taky. Ne.
Za chvilku to bude. Já už neskákám. Haha, mám šanci. A to je to poslední patro, které je největší a je tam tma a nic nevidíte. Se musím soustředit. Teď nic nevidím. Tak tohle bylo pro tento díl konec a loučí se s vámi Kaktus. Čus!